Vážení televizní diváci, už za malou chvíli bude z Ondřeje Sokola Ivo Pešák. Jo, a Smírka Etzlera bude Ivan Mlánek. Běž, běž. Jedu takhle tábořit Škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu. Řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bážin, počále se blíží, Jožin z bážin, k vesnici se blíží. Jožin z bážin, už si zuby brousí, Jožin z bážin, kouše sa jerdousí. Na Jožina z bážin, koho to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo. Projížděl jsem dědinou cestou na Vizovice, přivítal mě předseda, řek mi u Slímovice, živého či mrtvého Jožina kdo přivede, tomu já dám za ženu dceru a půl JZD. Jožin z bážin, močálem se blíží, Jožin z bážin, k vesnici se blíží. Jožin z bážin, už si zuby brousí, Jožin z bážin, kouše sa jerdousí. Na Jožina z bážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze praškovací letadlo. Předsedo, letadlo a prášek, Jožina ti přivedu, nevidím v tom háček. Předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesl, na Jožina z letadla prášek pěkně klesl. Jožin z bážin, loše celý bílý, Jožin z bážin, z močálu perbílý. Jožin z bážin, dostal se na kámen, Jožin z bážin, tady je s ním amen. Jožina jsem dohnal, už otežím johoho, dobré každé love, prodám já ho do soho. Mirek Etzler jako Ivan Mládek. Není pro mě úplně teď jednoduché dělat s tebou rozhovor. Ivane. Já vím, Ivo. Tenhle ten klip byl velice populární v Polsku před nějakým časem. Já to úplně chápu, proč. Taky od té doby chápu, proč sem Poláci vozej to, co sem vozej. Jestli mají představu, že toto je Čech. Chceš ještě něco kapelníku říct, než předám slovo poru? Chtěl bych říct jedinou věc, že bych si moc přál, až jednou umřu, aby nad mou rakví byla velkoplošná obrazovka a tento videoklip podání tebe a mě tam promítali jako poslední píseň rozloučenou. Yes. V tom případě teda já musím říct, že doufám, že umřu dřív než ty, Mirko. Tak prosím, Ivo. Tak já bych chtěla nejdřív ocenit, protože vím, že to byla jako strašný úkol.
Ta barva toho hlasu, a to by se to fakt povedlo. A on prostě, to nebylo jednoduchý. Ale taky bych chtěla ocenit tu choreografii, kterou pouze odborník si všimne a člověk zdatný. Já jsem si všimnul. Já jsem si taky všimla. Já jsem si taky samozřejmě všimnul. Ano. A čeho jste si teda všimli? Ale mrkání. Přesně tak. Mrkání bylo smrtelný. Přesně tak, protože Ivan Mládek v tomhle klipu fakt jako mrká docela rychle, mrká často a mrká rád. Ale není to tik jako. Není to tik, vlastně... on právě to je takový spokojený mrkání, že on ví, už když začne vyprávět tu klibou baladu, že toho Jožina dostal. Já ti vůbec nerozumím. To nevadí. To nevadí. To je v pohodě, Mirku, to se stává více lidem. Já prostě jsem se strašně chytrá. Ne, takže jsem chtěla říct, že si to ustál s nervama. Nevypadl jsi z toho ani na chvilku a byl jsi strašně dobrý. Fakt jsi byl Ivan Mládek. A ta věc vedle tebe tě vůbec nerozrušila. Strašně dobrý. Děkujeme, Ivě. Děkujeme pěkně. Děkujeme. Děkujeme. Janka, se mám zeptat, kapelníku? Prosím. Tak Janku, prosím tě. Já bych chtěl ocenit tu, jako v té dvojici, jako, že to je věrná kopie prostě to Ivana Mládka a vedle něj Bedřich Engels čerstvě po maturitě. To, ale právě jsem chtěl říct, jak to dodržení, to muselo být strašně těžký, když vedle tebe prostě ten švihák to takhle rozjíždí. Švihák. Bylo to bezvadný a strašně jsme se dobře bavili. Děkujeme. Děkujeme pěkně. Děkujeme. Adélko. Já jenom k té dokonalosti chci ještě dodat, že když byla ve zpěvu řeč o tom letadle, že se prášek pěkně jako klesl a to, takže ten úsměv tam byl úplně přesně ve stejný momentě, jako má právě Ivan Mládek, takže to je úplně dokonalý. Paráda. Děkujeme za Ivana. Byla tam radost. Pak bych jenom tady k panu Kohákovi trošku chtěla říct, že to mírně přehnal. Já bych řekla, že to bylo lehoučce přehnaný, že v tom originále to tak nebylo. On tam bylo. Jenom jednou udělal. Oh. No ale on má větší pusu, já jsem to musel dohnat. Ty jsi to musel dohnat. A ještě jsem se chtěla zeptat na tu přípravu, protože musela být asi obrovská celotýdenní příprava. Jsem si říkala, jestli třeba v tramvaji ses jako zaručeně nechytil, jo? Nebo jak to jako probíhalo? Ne, já jsem dokonce chodil na oční kliniku v Horních Počernicích, kde mi museli rozkápávat oči, protože jsem měl křeče ve víčka. Když jsem to trénoval. Ne, já jsem sál ty ruce, víš, že ten postoj je jo, prostě, takhle, no. Že jsem nepohnul. To je celkem můj přirozený postoj, víš, takže jo, takhle, zase tolik práce nebylo. Tak v tom případě to bylo ideální. Děkujeme Adélce. Poprosíme napodobeninu Gejzy Gerendáše, aby nám řekla. Tak samozřejmě Ivan Mládek, to je odvěký přítel naší rodiny. Já ho znám jako takhle maličký, teda on mě zná jako takhle maličkýho. Já jsem na jeho písničkách vyrost. Bravenci v Kredenci, železniční vlečka, povolala křečka. Ty horlesci, že a tak dále. A tohle to je opravdu, to je snad hymna, samozřejmě banjo bandu, že ano. A samozřejmě pokud mám, takže to miluju tuto muziku, a pokud mám samozřejmě zhodnotit toto vystoupení, tak jsem chtěl říct, že to třetí taktu, tak a nejvíc se mi líbil ten chlapík s tím sklem na konci, to byl vynikající. Já bych chtěl moc poděkovat, Jakube, jenom jsem ti chtěl říct, že když mluvíš přes to plexisklo, tak to je úplně to samé, jako když mluvíš bez něj. Ivane. Výborně. A je to venku. Ivan to zabil. Tak, děkujeme Ivanovi, bylo to výborné, můžeš se posadit. Děkuju. Jako kapelník. Gago. Více videí zdarma na novaplus.cz.